nakonec jsme prohráli 1-3 proti týmu Esoba White. To bylo docela vyrovnané. Je mi to docela líto, že to takto skončilo, ale prostě myslím si, že to bylo zapříčiněno tím, že nemáme takové zkušenosti s Openecema, nebo někteří naši hráči nemají takové zkušenosti. A byl bych rád, kdybychom to vlastně ty rozdíly úplně vymizdali a hráli jsme na Openeci tak, jak hrajeme perfektně na Openeci. První dres IG, co vůbec byl vyroben, ve kterém jsme hráli přímo tady na Letňanech na 4Games v roce 2013 na mistrovství České republiky v počítačových hrách. Teda hráli jsme, takže bylo to ve hře League of Legends, my jsme skončili nakonec čtvrtí, což bylo pro mě zklamání, pro IG to byl takový první úspěch. A jakože, když to tady vidím, tak si ještě se mi vyvolují vzpomínky na vlastně tu celou akci, která tady byla před těmi 3 lety. Myslím, že se nám hrálo dobře, periferie byly výborné a nebyly s nimi žádné problémy. Fanoušci byli úžasní, bylo jich tam strašně moc, komentář super, skoro žádné problémy vůbec nebyly na té akci. No tak trénovali jsme online a taky jsme trénovali včera vlastně den před tady tu našou mečem, kde jsme vlastně měli kdyby takový bootcamp v Reloadu. A tam jsme si vlastně poprvé zkusili kdyby zahrát si tu hru mimo náš domov, vlastně, že to byl takový první styk vlastně s online hraním. Já děkuji všem fanouškům, kteří přišli se podívat nebo si na stream, nebo to i těm, kteří to nestihli. A děkuji všem sponzorům a mějte se hezky.